vládní koalice Petra Fialy chce masivní zvýšení daní pro české občany a firmy. Já si myslím, že už je opravdu na čase, abychom to projednali v Poslanecké sněmovně, protože to, co vy tady předvádíte letošní rok, kdy tady v médiích neustále říkáte, že chcete plošně zdražovat životy všem občanům České republiky, zvyšovat daně, tak já si myslím, že by bylo dobré opravdu tady projednat v Poslanecké sněmovně, co vlastně pro ty občany zase negativního chystáte, jak jim chcete vlastně ty životy plošně zdražovat. To, že jim je zdražujete, to už vidíme, že kvůli vám jsou tady drahé energie, drahé potraviny, drahé bydlení a tak dále a nedostatek léků. Ale myslím, že by si to zasluhovalo, abyste to tady projednali i s námi, s opozicí. Například vládní hnutí STAN Víta Rakušana v minulém týdnu představilo návrh na masivní zvýšení daní pro české občany a firmy. A předtím ho představilo i ODS, představilo návrh na masivní zvyšování daní pro české občany. No a tento návrh teďka aktuálně STANu předpokládá zavedení progresivního zdanění z příjmu fyzických osob v mnohem větším rozsahu a výši, než je tomu dnes. A obsahuje rovněž zvýšení sazby daně z příjmu právnických osob o 2% a zvýšení základní sazby daně z přidané hodnoty z už tak vysokých 21% na 23%. A jak jsme zaznamenali, tak tohleto to zvýšení těch daní, to plošné, další plošné zdražení pro všechny občany České republiky podporují i TOP 09 a KDU ČSL. Hnutí STAN navrhuje i zvýšení sazby daně z příjmu fyzických osob z 15 na 17% a zavedení nových daňových pásem se sazbami 17, 21 a 31%. Kdyby se tyto nebezpečné návrhy realizovaly v praxi, znamenalo by to další pokles čistých příjmů všech pracujících občanů a jejich domácností a razantní plošné zdražení téměř všeho zboží a služeb. To je v době, kdy reálné mzdy už více než rok setrvale klesají a propadá se životní úroveň občanů a jejich kvalita života a mnoho i pracujících rodin se ocitá kvůli Fialově vládě příjmové chudobě, něco naprosto asociálního a nepřijatelného. Ekonomové také oprávněně varují před tím, že plošné zdražení spotřebního zboží povede k dalšímu nárůstu objemu nákupů českých občanů v sousedních státech, čímž budou ohroženy mnohé domácí obchody a živnosti a střednědobě i příjmy státního rozpočtu. Návrh hnutí STAN je tedy i ekonomicky škodlivý a nekompetentní. Tady bych rád poznamenal, že zase KDU ČSL, předseda Marian Jurečka, ministr práce sociálních věcí, hovořil v médiích, že chtějí plošně zvyšovat daň příjmu fyzických osob. ODS hovoří o zvýšení daně z nemovitosti, což samozřejmě uvrhne do dalších sociálních a ekonomických problémů všechny vrstvy obyvatelstva, protože i třeba na venkově seniori, kteří nemají už dneska peníze, tak bydlí často ve svých nemovitostech, v domečcích, bytech a samozřejmě tímhletím se jim se dostanou do dalších a dalších finančních problémů, takže v podstatě všechny piráti taky, to znamená všechny vládní strany, vlastně už otevřeně hovoří o zvyšování daní, o dalším zdražování pro české občany. Navíc jde o absolutní porušení předvolebních slibů Fialovy vládní pětikoalice a programového prohlášení vlády, které vyžaduje minimálně, podle našeho názoru, vyžaduje minimálně nové hlasování o důvěře této vládě. Povaha a charakter těchto návrhů by ale podle názoru našeho hnutí SPD opravňovala i ke konání předčasných voleb do sněmovny, aby se k takto zásadním záležitostem mohli vyjádřit i občané České republiky. Navíc vláda Petra Fialy se definitivně rozhodla využít půjčku od Evropské unie. Konkrétně jde o astronomický úvěr od Evropské komise v neuvěřitelně vysoké výši v rozmezí 2,9 až 11 miliard eur, což přepočtu znamená od 69 do 265 miliard korun. Tady bych rád řekl, že hnutí SPD absolutně odmítá další zadlužování naší země. Vláda nás vede řeckou cestou. To znamená k tomu, že jednou může dojít ke státnímu bankrotu a k závislosti na Bruselu. Peníze z tohoto úvěru by prý měly být použity na odstřižení od levných fosilních paliv z Ruska, konkrétně na stavbu solárních nebo větrných elektráren a budování alternativních plynovodů a ropovodů pro dodávku mnohem dražších surovin. Jak říkám, hnutí SPD další zadlužování naší země absolutně odmítá. A to i vzhledem k této energetické transformaci. Hned to vysvětlím. Za prvé je to další z kroků, které zvyšují inflaci.
Za druhé, zadlužování České republiky již nyní dosahuje velmi nebezpečného a obtížně splatitelného objemu. Za třetí, pochybný je již samotný účel úvěru, tedy investice do energetické transformace. Já neříkám, že máme být závislí na Rusku, to jsem tady vždycky odmítal a byl jsem jediný minulém volební období, který naopak volal po diverzifikaci zdrojů, abychom nebyli závislí na jednom zdroji. Nicméně Česká republika může tu energetickou transformaci zvládnout i vlastními prostředky, pokud stát a vláda převezmou plnou odpovědnost za výrobu, distribuci a prodej elektřiny za dostupné ceny na domácím trhu. Je potřeba zestátnit ČEZ, tady odhadují odborníci ten výdaj na 200 miliard korun a když se podíváme na výši dividend ČEZu, tak vidíme, že ta návratnost by byla velmi rychlá a stát by tím získal také plný vliv na cenotvorbu, na ceny a distribuci elektrické energie, protože není opravdu normální, že jsme exportéři levné energie, přitom máme kvůli Fialově vládě málem nejdražší i nejdražší energie v Evropě. Máme k tomu, znova říkám, všechny předpoklady k té energetické transformaci vlastní cestou, zejména prostřednictvím státem většinově ovládané společnosti ČEZ. Zásadně také nesouhlasíme s tím, že takto vysoký úvěr, zhruba v objemu aktuálního ročního deficitu státního rozpočtu v podání Fialovy vlády, to je ten už tak astronomický deficit, úplně nevídaný deficit, tak tento úvěr probíhá zcela netransparentně mimo účast poslanecké sněmovny, které se přitom má vláda ze svých kroků zodpovídat. Takže vláda zcela bez kontroly poslanecké sněmovny astronomicky zadlužuje Českou republiku a žene nás, všechny občany České republiky, do totální dluhové pasti. Naše pochybnosti sdílejí také ekonomičtí experti, kteří upozorňují i na kurzová rizika takto vysokého úvěru v cizí měně. Hnutí SPD kategoricky odmítá další zadlužování našeho státu a přenášení odpovědnosti splácení těchto dluhů dalšími vládami a generacemi. Vláda nás prostě vede řeckou cestou a k závislosti k Bruselu. A já bych tedy chtěl navrhnout jako druhý mimořádný bod na dnešní schůzi poslanecké sněmovny bod s názvem Vládní koalice Petra Fialy chce masivní zvýšení daní pro české občany a firmy. A já si myslím, že je opravdu na čase, aby jsme to tady už veřejně projednali ve sněmovně, protože vy na vládě si tady rozhodujete o těchto věcech, které zasáhnou velmi negativně všech 10 milionů občanů České republiky úplně za zády sněmovny a to si myslím, že je prostě nepřijatelné.